Chci ještě jednou poděkovat všem, co dorazili, protože už se pár lidí tady obměnilo. Na dálku poděkujeme i těm, co už třeba odešli a přispěli. Prosím vás, jenom informace, přispějete už jenom tím, že si něco koupíte u stánku, ano, protože tady úžasní páni u stánku slíbili, že všechno, co vydělají, tak půjde na Petra do nemocnice a pro jeho rodinu, takže perfektní, my za to moc děkujeme. No a samozřejmě děkujeme i hlavním organizátorům. Láďa Vodlíček, nevím, kde teď je, skupina Gitár Klub a tamhle se pohybuje, ano. No a samozřejmě tamhle všichni kluci, co jsou za pultem, Karel Podlaha, Petr Němec a tak dále, tak dále, tak dále. Ano, moc děkujeme všem za organizaci této úžasné akce. Doufejme, že nám vydrží počasí. Tak, my si dáme jednu od Briana Adamse, tu nikdo nezná, takže nemá smysl jí déle představovat. Brian Adams, You Belong To Me, docela taková pěkná taneční. Tak máme tady další píseň, no a já bych to viděl, že bychom mohli malinko zpomalit. Máme tady takovou... Nebo ne, ještě máme... Kolik máme času, pánové, nevíte?